Ahoj. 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 My vás zdravíme u dalšího dílu našeho podcastu. Dneska se speciálním hostem, záchranářem Horské služby České republiky a tiskovým mluvčím Markem Frišem. Ahoj, hezký den. Spousta blbých keců. Jsme dva. A máme hosta. Marku, ty děláš turistickou službu, nás by určitě zajímalo, spousta lidí to bude znát, bude vědět, co děláte, ale co je vlastně horská služba, co je váš úkol? Náš úkol se vyvíjel od roku 1935, vlastně, kdy byla horská služba založena, kromě záchrany v horách a nějaký prevence v horách, tak se trošku starala i o to, aby lidi měli nějaké vzdělání o těch horách, to znamená i přírodu a tak dále. Ale postupem času jsme se vyprofilovali opravdu do záchranářské organizace, která nabrala obrovský obrátky vlastně hned od prvopočátku, protože po druhé světové válce s rozvojem lyžařských areálů, s rozvojem tehdejší turistiky, řízený radou odborového hnutí, takový ty ROH turistiky, tak ty hory se hodně naplnily, byly velký hotely. Když budu mluvit o Krkonoších, což je v podstatě moje domovina, tak Lapská bouda, Luční bouda, objekty, které měly 300 lůžek, a kromě toho, že jsme se tam starali o to, aby ty lidi, když si něco udělají, tak aby o ně bylo postaráno, tak kolegové kolikrát dělali i doprovody, třeba Spece pod Snížkou nahoru, protože to počasí, který je dole v údolí, v těch horských městečkách a který bylo na těch hřebenech, tak bylo vždycky velice rozdílný. Takže mnohokrát i tohleto, ale pořád tím naším hlavním úkolem zůstává záchrana lidí, nejenom na sjezdových tratích, jak si mnohí představují, ale hlavně i v tom volném terénu. Pak jsou to takové ty preventivní věci, lavinová prevence, včetně lavinové záchrany. Máme bezvadný kluky kinology, který se taky vyvíjejí po celý léta, který se účastní mnoha pátracích akcí, nejenom v rámci horské služby, ale ve spolupráci s policií České republiky. Mimochodem jako horská služba taky spolupracujeme se všema složkami IZS i na těch pátráních, takže ty velký pátrání většinou jsme oslovovaní a zapojíme se do toho. I když od 90. let, kdy jsem horský, tak ta práce se neskutečně změnila. Mnoho lidí si už ani nedovede představit, tak jak jsme se bavili před chvilkou, že by byl život bez mobilních telefonů, ale my jsme v těch 90. jsme vlastně fungovali opravdu na pevnou linku. Kdo neměl pevnou linku, tak nějaké vysílačky, akce, které byly, tak se vždy většinou nahlásily, já nevím, po víkendu, že někdo nedorazil zpátky do Prahy nebo nedorazil zpátky domů. Takže se rozbíhaly velké akce, kterých se účastnilo 70-80 lidí, 2-3 dny se hledalo. Pak přišly mobily první s trochou signálu na horách, takže občas se stalo, že někdo zavolal kolem roku 2000, hele, ztratili jsme se, ale už to nebylo po celých Krkonoších, ale už to bylo v úseku, já nevím, mezi Voseckou a Lapskou boudou, kdo to tam zná, 2,5 kilometru vzdáleně. Takže už se tam jelo relativně cíleně v menším počtu lidí, no a dneska jsou to v podstatě cílené výjezdy díky všem mobilním zařízením, aplikacím, jako jsou aplikace záchranka, mapám, který si lidi najdou. Tak tohle to se obrovsky změnilo. Jsou to cílené výjezdy 2-3 členných skupinek. Mnohokrát si říkám na rovinu, zaplať pánbůh za lidi, kteří používají tlačítkový telefon a někde se ztratí, protože se vrátíme ke kořenům a uspořádáme tu pátrací akci, kdy se pohybujeme v té rojnici a prohledáváme ten terén, tak si rozpomenem na ty naše staré časy, ale pochopitelně zase s rozvojem techniky se objeví spousta problémů. Před pár lety v chytrých hodinkách, v chytrých telefonech měli aplikaci v podstatě pro záchranu jenom sportovci. Věděli, že když spadne z kola, do 20 vteřin nevypne mobil, že to pošle někam nějakou záchranu SMS-ku. Oni jsme se nasmáli, protože pravděpodobně začal větší boom a iPhone a všechny možné firmy nainstalovaly takovouhle aplikaci do běžných zařízení, takže čas od času nám přišlo, jako že pán upad na sjezdovce, zved se, odjel pryč, ale nám přišla výzva, protože to nevypnu a takovýhle věci. Ale to přináší čas a je potřeba, lidi se s tím naučí pracovat, my se naučíme to filtrovat, ale poslední léta jsou hodně v takovém jakoby ve spolupráci se zdravotnickou záchrannou službou. Protože od roku 2012, kdy vyšel nový zákon o zdravotnické záchranné službě, tak najednou zjistili, že jsou místa, které jsou pro ně těžko dostupné, nebo nedosažitelné, nebo časově nedosažitelné. V tom režimu, který oni mají tam tuším 15-20 minut dostup. No a najednou ta horská služba v těchto místech je obrovsky platná,
takže z nás udělají first respondery. Jsme vlastně první odpovědní na místě, který zhodnotíme tu situaci a máme rozšířený prostředky poskytování první pomoci, včetně nějakých takových těch základních věcí, které zachraňují život, myslím tím i léky, třeba, že máme sebou nějaké léky na alergie a takovýhle, který po konzultaci jsme schopni tomu člověku podat v režimu život zachraňujícího úkonu. No a to naše vzdělávání se rozšiřuje a opravdu dneska, jak říkám, s oblibou od zlomených nechtů manekínek až po porože a zástavy srdečního oběhu, tak tam všude můžete potkat kluky, který mají na rameni znak horský nebo na hrudi znak horské služby v těch horách. A nejenom v horách jako takových, ale mnohokrát i v těch horských vesničkách a městečkách, protože jsme tam dřív třeba než ta záchrana. Jo, prosím se trošičku šoupnout. Určitě. Určitě asi váš teda jako hlavní úkol je jít tu pomoc poskytnout tam, kam v podstatě se nedostane klasická záchranka. Tak. Děláte tu činnost třeba i mimo hory? Jo, tam speciálně je to ohledně těch pátracích činností, když, a nejenom mimo hory, ale třeba jako mimo oblast naší, ale po celé republice mnohokrát právě kinologové, občas s nějakýma dronama jezdíme a takovéhle věci. Takže to jsou věci, kdy jsme požádání o spolupráci právě tím IZSkem a potom se jede a pátrá se ve velkým. No, když je to asi 2 roky, co se ztratila ta dívčina německá tadyhle v Krušných horách, tak tam nás bylo docela dost jakoby na pomoc, hodně v těch příhraničních oblastech, když dojde k nějaký ztrátě, tak se vlastně pohybujeme, takže jo, v tomhletom je to ta práce hodně zajímavá. A třeba vyloženě třeba ve městě, v okamžiku, kdy třeba nějaká výšková záchrana nebo něco volají, nebo to jsou zase jiný? Ne, tady to mají v podstatě víceméně v jurisdikci hasiči, jako v rámci IZS. To mají v jurisdikci hasiči, my spolupracujeme třeba s leteckou záchrannou službou v jednotlivých krajích, protože jsou to krajské organizace, takže spolupracujeme s nimi v jednotlivých krajích, kdy jsme jako členové takzvaných posádek HEMS, což je vlastně ta posádka, která je na palubě vrtulníku. Fungujeme tam jako letecký záchranáři a tak dále, ale v zásadě tohleto padá na bedra hasičskému záchrannému sboru, který to dělají a my jsme jim jakoby nápomocní. Co se týče v horách, tak tam je to jasný, ale to, co se ptáš ve městech, tak tam většinou je to na těch hasičích. Tady v Šárce, když se někdo zřítí, tak tam poletí záchranka s hasičem. V pohodě, já jsem se vlastně chtěl zeptat, teda, když bych se vrátil zase zpátky do těch hor, co je takový jako nejběžnější typ záchrany, se kterou se setkáváte, nebo pro jaký případy tak nejčastěji jezdíte? Je to různorodý, já už jsem to trošku předeslal, ale poslední léta nám trošičku ukazují trend vývoje návštěvníků v horách, kdy speciálně v zimním období nám tam jezdí lidi, kteří s těma horama nemají až tolik zkušeností, nejsou dostatečně vybavení a hlavně jsou to třeba nelyžaři, absolutní. Takže mnoho dotazů je směrem, hele, můžeme jít na sněžku? Říkáme, jo, proč byste nemohli? No, ale my jdeme pěšky. Jo, v zimě. Říkám, dobře, a máte vybavení? No, jako vybavení máme, v oblečení, všechno. Ale ty lidi často zapomínají na to, že by sebou na tu horskou túru, když jdou v zimě, měli mít nějaký nesmeky a měli mít sebou sněžnice. Protože ten terén je natolik různorodý, že máš místa, kde se boříš vlastně do pasu, máš místa, kde je to uklouzený, takže přesto nejsi schopný přejít. Jo. Na lyžích je to jednoduchý, na skialpech speciálně je to jednoduchý, na pěškách už je to mnohokrát náročnější, ale lidi, kteří nemají povědomost o lyžování, nemají povědomost o těch horách, tak tohle to mnohokrát podcení a mnohokrát se dostáváme do situací, kdy vlastně jedeme pro ty lidi, kterým víceméně nic není a nejsou schopní dalšího pohybu. Speciálně tohle rozpoutal covid. My jsme proto měli speciální název OCčka, jako lidi, kteří patří do obchodních center, tak takový ty nákupní, tak nám vyrazili do hor a tam byly opravdu jako vtipné situace, jako nízké boty a leginky a malá taštička, ve který byla akorát tak mobil a cigára. A vyrazili do hor, takže pak těchto akcí bylo dost. No a pak jsou to takový, jako na sjezdovkách, jasně, úrazy, dolní končetiny, lyžaři, horní končetiny a
trup jako snowboardiáci, ale zase dochází k obrovskému rozvoji umělého zasněžování ve všech možných střediscích. A dneska jsou z toho hodně často naklopený zimní stadiony, čili po ránu ten povrch je opravdu rychlej, rovnej, takže ty lidi nemají jakoby zábranu, nemají tu sebereflexi v tom, jak rychle jedou. A ty úrazy po ránu jsou většinou jako vysokoenergetický, takže to, když někdo vyletí z té sjezdovky, narazí do stromu, tak to jsou velice vážný úrazy. Pak kolem oběda, když už se najedí a tak kolem 2 hodiny, tak nám přicházejí na řadu mnohokrát takový ty klasické lyžařský úrazy, které jsme znali z dřívějška, boulovatý terén, tak koleno, berec, takový, ale ty ranní úrazy jsou většinou docela náročný, no, protože ta rychlost je obrovská. I když je to mírná sjezdovka, tak na té modré sjezdovce ve Svaťáku, kdo to zná, tak tam se dá jet třeba 80-90. To je rychlost, kterou jakoby, když někam letíš nebo někoho trefíš, tak už to má na ten organismus jakoby následky, protože je to rovný, ledovatý, tvrdý. Mě zajímalo jakožto ostrováka, který strávil spoustu času ve skydech. Když vynecháme z toho sjezdovky, kolik těch problémů způsobuje alkohol? Nebo jak často hledáte někoho, protože vlastně lidé vyhráli? Hele, u nás, jako já nemůžu moc mluvit, nebo nemám tu povědomost za ostatní pohoří, že bych to nějak měl statisticky zpracovaný, ale co se týče u nás, tak to není zas tak častý a ani takový ty, jak se mnohokrát proklamuje jako alkohol na sjezdovkách a obrovský problém. Čas od času, jo, ale zase tak obrovský problém to není. Někdy se stane, že zůstane nějaký apresky, že potom odvážíme z nějakého střediska, který zůstává odebřený, ale není to zase tak úplně dramatický, aby jsme každý den prostě tahali 5-6 úplně vylitejch někde po pankejtech, tak to zase úplně není. Jo, tak ale je to většinou je to i tak, že zklame taková ta základní diferenciální diagnostika, že někdo řekne, že je to opilec a ono se to dá strašně rychle zaměnit s tím, kdo má problém třeba s cukrovkou, dostal se nějaký hypoglykemie, nebo s tím, že je to člověk, který je podchlazený, jako speciálně v těch horách, nebo někde ti zůstane někdo ležet. Nějaká mrtvička. Jo, ta kombinace těch věcí a to je právě třeba to, proč absolvujeme to zdravotnické vzdělání a vlastně cvičí se to na modelových situacích. Právě to, aby si rozlišil vlastně, co tomu člověku je a abys věděl, jak s ním pracovat, aby vlastně ta první pomoc byla efektivní a zkrátilo to opravdu tu dobu léčby a fungovalo to hezky. Já ještě možná jenom v podstatě, když se zeptal k té horské službě, vy tu působnost jako lokální máte danou kraj, nebo... Ne, téměř všechny horstva zasahují třeba do 2 až 3 krajů, jo. Když se podíváš na tu mapu. Horská služba se od toho roku 1935 postupně rozpínala vlastně po celé České republice. Dneska fungujeme v 7 oblastech. Když to vemu od Krkonoš, tak Krkonoše, Jizerský hory, Krušní hory, Šumava, Beskydy, Jeseníky, Orlický hory. Takový kolečko kolem celé země. Takže je to daný pohořím. A většinou to pohoří právě ve dvou krajích. Krkonoše jsou Liberecký a Královéhradecký. Když se podíváš na Orličky, tak je to Královéhradecký, Pardubický. A takovýmhle způsobem je to vlastně dneska rozprostřený. Jediný větší hory, kde nefunguje horská a nikdy historicky nefungovala, jsou Lužický hory. Nějaký český les. A potom o oblast jako Vysočiny, jo. Tak tam horská služba nebyla historicky založená nikdy. Souviselo to s těma místama, které byly opravdu jakoby hodně navštěvovaný turisticky. A je docela zajímavý pozorovat i, jak se přelejvá zimní úrazovost, letní úrazovost v jednotlivých oblastech. Teď jako, co se týče letní úrazovosti, návštěvnost obrovsky stoupla za poslední léta. Bylo to svým způsobem Lipno. Dneska je to směřovaný třeba k Dolní Moravě, kde jsou obrovský bike parky, kde se pohybuje strašná spousta lidí. A možná, že kdybychom se s tím dali úplně práci, takže by to člověk dohledal na procenta, ale asi je to tak, že prostě nějaký procento lidí, kteří na ty hory přijedou, tak si ten úraz udělají. Prostě je to tak daný a s tím je to neudiskutovatelný fakt, takže my vidíme jenom, jak se
rozšiřují některé střediska. Jak některé střediska jsou zase na ústupu, tak to vidíš i na té statistice úrazovosti. Pojďme možná k tobě. My jsme se tady bavili před začátkem, že ty si v podstatě dělal skoro všechno, co si člověk dokáže představit. Ty si můžu prozradit i toho baleťáka. Ne, klasického baleťáka, ne, to bylo období hrozně hezký, který pro mě bylo v podstatě rehabilitačním obdobím, paradoxně, jako tanec v té době byl pro mě rehabilitací, protože jsem dlouhý léta od dětství hrál volejbal. Hrál jsem na záslušný úrovni s Jirkou Rymanem, který dneska je redaktorem České televize, dělá sport, tak to jsme byli parťáci a spoluhráči vlastně dlouhý léta. A pak jsem se dostal vlastně k tomu, že přes konkurs, který proběhl na Šakalí léta, protože jsme tancovali na Mělníku v rámci tanečních, to bavilo mě to, tak jsme šli na konkurs na Šakalí léta, tam jsme se dostali do nějakého komparzu a vyhlídl mě tehdy Pepa Prouza, což byl choreograf, nebo ještě je choreograf. A skončil jsem jako takovej spíš maličko hever, když to ono tanečně to nebylo asi úplně na vysoký úrovni, ale bavilo mě to a makali jsme a skončili jsme v taneční skupině Impuls tady v Praze, v Karlíně. A byl jsem tam asi rok a půl a dva, než jsem odešel na hory, takže když jsem přišel sem a viděl jsem tady u vás balet na podlaze, tak mi to úplně evokovalo ty vzpomínky z ranějšího mládí. Tady pak mě necháme, kdyby si chtěl. ne. Ale jo, bylo to taky součást života a říkám rehabilitace, protože mě to fakt jako ty cvičení, které jsou ty tréninky a všechny tyhle věci, které jsou kolem toho, tak mi hodně pomohly, protože ten pohybový aparát bez rehabilitace u volejbalu jsem měl zhuntovaný a tohle mě docela pomohlo, no a ještě navíc přišel čas se rozmyslet a v tu chvíli jsem odešel na hory, to mi bylo asi nějakých 21. Odešel jsem s jasným úmyslem do Špindlu, jako zůstat tam a dělat ty horský, protože jsem tam jezdil od mládí s rodičema, no a takhle jsem se tam dostal vlastně, jako mělničák původem. Už vlastně od roku 1993 trvale žijící ve Špindlu a neměnil bych. Určitě. Že nechybí ti místo a ocečka. Ne. Stačí, že městama projíždím teďka, když jezdím po nějakých závodech a tak to mi úplně stačí, nebo když dojedeme na nějaké výlet, nebo když se jdu za vámi podívat, tak to mi úplně stačí, protože ta hekticita toho města je docela velká, že jsme tady s klukama měli nějakou brigádu a dávali jsme dohromady obchodní dům Máj, víš, natírali jsme tam z lana a tak, co kamarád potřeba pomoct a to zvonění tramvají a tak, to bylo vždycky vyděšení, jako co se stalo, co kde spadlo, nebo člověk zapomene na ten hluk. Ale jako asi to zase má svoje kouzlo úplně z jiného pohledu, takže ale jsem rád, že jsem tam, kde jsem. To je jenom o rozhodnutí. Já měl takovou trošku intimnější otázku, co se týká třeba zachraňujete lidi, asi ne všechny ty příběhy mají úplně dobrý koncept. Máte třeba jako horská služba nějakou, řekněme, jako psychologickou péči, aby se vám pomohlo s tím třeba nějakým způsobem pracovat, nebo to zpracovávat, nebo potřebujete to vůbec? Když to potřebujeme, tak máme k dispozici interventy z řad, jakoby, ať už jsou to policejní psychologové nebo hasičský psychologové, speciálně když se stane nějaká blbá záležitost. Tenkrát se zřítila lanovka nákladní, ve které bylo několik osob, tak tam jako nám to bylo poskytnuto, ale víceméně si myslím, že za ty léta každý z nás si našel nějaký ten jednoduchý recept na to a on ten jednoduchý recept kdysi dávno mi řekl pan doktor, když jsem tady byl v Nuláku na medicíně, tak mi řekl, hele, uvědom si, že to nejsou tvoje příběhy. Ty jsi udělal, co jsi mohl, ale není to tvůj příběh. A to v podstatě je asi to nejdůležitější, aby se člověk jakoby ne odprofesionalizoval, ale odosobnil od té dané situace, kterou dělá. No to někdy je to strašně těžký, zvlášť když se jedná o děti, pochopitelně. A ono, ten dopad, to nemá na tebe v ten daný okamžik, ale má to třeba dopad na výchovu dítěte, kdy jako hlídáš ho daleko víc a vidíš, že něco dělá a už ti běží v hlavě, takže to dítě je v podstatě jako jestli
si pamatujete pohádku v Peřině, víš, jak mu dají takhle ty chrániče a tu helmu, aby někam nespadlo. Tak něco podobného to pak ti vyvolává v té hlavě. Ale myslím si, že je hloupost říkat, že jsou to tvrdý chlapy a že všechno vydrží. Ne, nikdo z nás není takový, že by vydržel všechno, ale myslím, že i ta parta těch lidí dokáže to jakoby nějakým způsobem se navzájem podpořit. A jsou tam blbý situace, hledali jsme malou holčinu, která vyletěla ze sjezdovky, vlastně hledali jsme ji dlouho do noci. Nakonec byla zapasovaná pod nějakýma stromkama. Máš takový ten blbý pocit, hele, odjížděl jsem z té sjezdovky jako poslední, protože jsme projížděli, nevšiml jsem si toho, jako mohl jsem. Nakonec se dozvíš, že prostě ty poranění byly neslučitelné se životem v podstatě okamžitě, takže se ti jakoby vnitřně uleví z toho, že si jako nezapříčinil vyloženě nějaký ten problém. Ale myslím si, že to je právě to, proč každý z nás se hodně věnuje té zdravotní přípravě a těmhle věcem, protože nechceš nic podcenit, chceš prostě, když už tam chceš tomu člověku pomoct. A zrovna tak kluci, kteří dělají laviny, že? Jako speciálně ty, protože ty zase vědí, že na nich závisí to, když to správně zhodnotějí, tak těm lidem dávají daleko větší šanci v tom, že to dobře dopadne, nebo že ta informace bude natolik relevantní, kdy nedojde k ohrožení. I když je to strašně variabilní, že? Na 100 metrech na tom kopci je to jinak. To je jedna věc. Druhá věc je, taky se změnil určitý náhled na to. Statistiky ukázaly, kde ty úrazy jsou víc, jako při těch lavinách, kde to padá víc, jak to padá a takovýhle věci. Všechno se to vyvíjí. Tam je to věda nejenom o tom zachraňování lidí z lavin, ale je to hlavně o tom poznávání toho sněhu, o tom, jak ten sníh se chová. Jinak se chová u nás, jinak se chová v Alpách, jiný typy sněhu. Takže těmhle kluci se zabývají, máme na to celou lavinovou prevenci, je to moc hezká věda v podstatě o troše vody, která zmrzla na prachovém jadýrku, ale je to úžasný. A vydávají ty reporty, takže vlastně každý z diváků, z posluchačů může si všimnout, že je 3. stupeň lavinového nebezpečí. Zas ale není třeba ty lidi děsit, jo, protože málo kdo si uvědomuje, že ten 3. stupeň lavinového nebezpečí, třeba, který je docela vysoký už, tak neznamená to, že by byli ohrožený lidi, kteří přijedou do hor. Musíme si uvědomit, že to se týká opravdu volného terénu, že se to týká hlavně situace, speciálně v Krnapu. Se to týká situace, kdyby si ztratil cestu a dostal se do nějakého nebezpečného svahu. Tak aby si věděl, ano, dneska to riziko je jakoby vysoký, nesmím tam, jako musím se držet té cesty a tak dále, protože v Krnapu se musíš držet značených cest a dneska to asi 160 km cest, který značí horská služba. A tam tyčový značení, tyče po nějakých 10 metrech, 3,5-4 metry vysoký, který rozmísťujeme. A vlastně to jsou tyče, které nám přicházejí z historie od 18. století. A ty lidi, kteří si je tam dávali, to byli ty horský boudaři a ty si je dávali tak, aby šli vždycky bezpečným terénem. Když se tohohle držíš, tak jdeš bezpečným. Když se dostaneš někam do volného, může ti hrozit to riziko. A i z toho důvodu je dobrý vědět, prostě, jaká ta situace je. Ale když přijedeš jako běžný turista a budeš se pohybovat ve špindlu, na sjezdovkách, budeš se pohybovat po tyčovém značení, tak v podstatě to riziko pro tebe není. Nebo není. Vlastně tady bych se chtěl zeptat, určitě to taky registrujete obrovský boom scalpinismu. Jasně. Dobou. Jasně. Je to pro vás asi velký téma teďkon? Každou zimu je víc scalpinistů, zodpovědný, nezodpovědný? Tak to téma je jakoby dlouhý léta, ono teďka je z toho velký boom, stalo se to díky covidu, že nejezdili lyžařský střediska, lidi si nakoupili scalpy, aby mohli aspoň do té přírody nějakým způsobem nahlídnout. Těch úrazů a těch zásahů není zas tak dramatický množství. Ty lidi většinou, když se pohybují po těch značených trasách, tak tam jim nehrozí jakoby žádný velký riziko. Není to jako v Alpách, kde těch zásahů je daleko více. Ve volném terénu u nás ty lidi jsou opravdu jakoby držený i tím národním parkem v nějakých mezích. Občas nějaký úrazy jsou, občas vzniknou nějaký nehody i díky jakoby tomu, že to ty lidi nedomyslejí, že třeba jedou po sjezdovce dolů, narazí do lana při úpravě na sjezdových tratích. Takže
Tohle to si zase ošetřují areály s tím, že tam mají nějaký zákazy a vysvětlují proč, aby se něco takového nestalo. Ale v zásadě ten konflikt tam není, nebo ten střet s tím není vůbec téměř žádný. Tam asi největší problém je to, aby ty skialpinisti přemýšleli třeba, když si to jdou užít jenom opravdu, jako si někdo jde zahrát hokej, tak tyhle si jdou mnohokrát jenom být po sjezdovce nahoru, sejde dolů jenom v rámci zdokonalení fyzičky, aby přemýšleli o tom, že po ty sjezdovce se řídějí ty lidi dolů. A mnoho areálu to nějakým způsobem reguluje, udělají nějaký prostor, kudy můžou stoupat nebo to, ale tam by mohla vzniknout jakási kontroverze, ale jinak si myslím, že skialpinismus krásná věc a lidi si to užívají a je to i pro člověka, který nemusíš být úplně fyzicky top, můžeš si udělat krásnou túru v zimních podmínkách, můžeš si na tom zatrénovat, můžeš si na tom zasportovat, protože je to i poměrně významný sport, který se stane snad součástí olympiády. Ale je to jednodušší třeba než na běžkách, protože přeci jenom je to víc příbuzný sjezdování z části, takže ten sjezd z těch hor dolů je potom lepší, než když jsme se potáceli na běžkách. velký legrace. Ale určitě je to pro ty lidi strašně zábavný a dostanou se do míst, kam by jinak jakoby pěšky šly velice obtížně a dokážou zvládnout daleko větší nebo delší túru. Je to hezký. To je ještě jednou otázku, to bychom se vrhli na tu samotnou teda bezpečnost praktickou. My jsme s Martinem jednou takhle ještě právě jako v Krkonoších a viděli jsme záchranu člověka, který měl zástavu srdce. A vlastně, když jsem se jako vzpomněl včera, tak mě napadlo, že v podstatě tenkrát tam kolem stáli lidi, kteří pravděpodobně poskytovali nějakou pomoc, my jsme vůbec přišli, v tu chvíli už to tam byli vy, takže jsme to nějakým způsobem neřešili. Ale třeba v situaci, kdy my třeba dva máme nějakou znalost první pomoci, umíme třeba poskytnout masáž srdce, ale když já vás vidím, že někomu poskytujete takhle pomoc, chcete, ať já třeba přijdu a nabídnu svoji pomoc, nebo se máme jenom prostě radši? Je to situace od situace. Jsou situace, kdy víme, že ta záchranka přijede třeba za 3/4 hodiny, za hodinu. Tam pokud někdo umí poskytovat tu první pomoc, tak je vždycky dobrý, když u toho třeba zůstane, protože se může i tomu záchranáři se může udělat blbě, se to nezdá, ale je to fyzicky docela náročná činnost, kdo si to vyzkoušel, tak běžně po 3, po 5 minutách toho člověk má plný zuby a jsou situace, kdy to, ale spíš je to tak, že pokud to umíte, což by bylo vlastně to nejdůležitější, aby to uměli v podstatě všichni lidi, protože to včasné rozpoznání té zástavy srdečního obylu, poskytnutí té první pomoci je strašně důležitý pro to, aby ten člověk měl šanci přežít a měl šanci mít ten život následně jaksi kvalitní, v podstatě i stejně jako před tou zástavou srdeční. Dneska tím, že víceméně všechny postupy, které existují ve světě, se zjednodušily a směřuje se to ne k umělému dýchání, a směřuje se to k té kvalitní masáži srdce nebo nepřímý srdeční masáži, tak zrovna tak i to rozpoznání té zástavy se jakoby zjednodušilo a změnilo. Dřív furt měření pulzu a takovýhle, dneska stačí 2 slova na to. Nereaguje, nedýchá. V tu chvíli automaticky, když tohle zavoláš na záchranku, že máš člověka, který nereaguje a nedýchá, provedeš záklon hlavy, zkontroluješ, nereaguje, nedýchá, začíná se resuscitovat. A tam, když ten člověk ví, že má mačkat v podstatě na ty hrudní kosti 2,5 cm na středu té hrudní kosti a stlačovat to nějakým rytmu, který mu dá ten mobil, protože tam je metronom, je přímo třeba v aplikaci záchranka, nebo mu řekne ten dispečer, mu to pustí, nebo takový, tak to je prostě věc, která pomůže. A když víte, že umíte, tak tam zůstaňte, třeba s tím člověkem pokomunikujte s těmi klukama, který tam jsou. Když je tam jeden, tak určitě, když vím, tak si můžem pomoct. A když to tak, jestli budete tak ochotní a zůstanete tam, počkáte, kdyby někdo něco potřeboval, nabídnete třeba pomoc, protože čas od času máš věci, hele, dochází mi kyslík, my tady 2 resuscitujeme, prosím vás, skočte mi do auta, jo? Nebo něco jako, ruce se vždycky hodí. Tak jo, to příště budeme vidět.
Zase je takový, že člověk si nechce na druhou stranu motat. Ne, jasně, protože ten zasahující člověk, když jsou dva, tak je to tým, který je spolu zvyklý dělat a ví a má nějaký postupy, které jsou zažitý, ale v průběhu času opravdu tam může dojít k únavě, může dojít k tomu, že ti někde něco nefunguje, přestane fungovat, potřebuješ něco pomoct nebo potřebuješ telefonovat. A když víš, že je to někdo, kdo umí jakoby resuscitovat, trošku popřemýšlíš, no ale když není možnost, tak prostě někoho oslovíš. To je, jako dneska ten trend je takový, že v podstatě dřív se říkalo, nesmí to masírovat, to byste mu ještě způsobil zástavu. Ne, dneska když začneš, tak prostě masíruješ do příjezdu záchranky, do chvíle, než tě někdo prostě vystřídá, jakoby profíku, přebere to a tak dále, takže úplně v pohodě. Tak pojďme na tu bezpečnost. Začneme teda obecně, nebudeme se v začátku bavit přímo o zimě. Asi se shodneme, že bezpečnost na horách začíná už doma, ještě než vůbec vyrazím. Jednoznačně. Co to, co říkám, znamená asi? Co bych měl udělat, když jdu doma, než někam? Znamená to pochopitelně vždycky to, že si musíš naplánovat tu túru. Ať pojedeš do Krkonoš, ať pojedeš na Českou Moravskou Vysočinu, ať pojedeš kamkoliv, tak prostě by si měl tu túru naplánovat s ohledem na tvoje fyzické schopnosti nějaký, no, s ohledem na ten typ toho terénu, kam vyrážíš, s ohledem na počasí. Pak by si měl dobře nabalit ten baťoh, ve kterém by neměly chybět věci, ať už je to pití, jídlo, nějaká základní lékárnička, vybavení, oblečení podle toho, v jakém seš zrovna období jakoby roku. Přemýšlet o tom, že na těch horách může být úplně jinak dole a úplně jinak nahoře, že i když dole je třeba plus 10, plus 15, ještě pořád je to fajn, tak nahoře už můžou být minusový teploty, takže dostatečný vybavení. Určitě dneska plně nabitý mobil, stažený aplikace, vědět, co která aplikace, jak s tím pracovat. Můžeš si dneska naplánovat trasu, ať už v té aplikaci záchranka, kde je nějaká kniha tour, kde když se neodhlásíš, tak to vlastně tvým příbuzným v první fázi pošle echo, že se asi něco stalo a tak dále. Nebo v mapách si naplánuješ nějakou tu trasu. Ale určitě by člověk neměl zapomínat vždycky v podzim, jaro, vzít si sebou nějakou lampičku. To se ti vždycky může hodit, protože nikdy nevíš, jestli tam zůstaneš o chvilku díl, o chvilku dřív, i kdyby si potřeba něco najít mezi kamenama někde. Ta lampička je hrozně užitečná. Takže nějakou čelovku. No a to vybavení je jako nejdůležitější vždycky zhodnotit ty podmínky a připravit se na tu túru. To si myslím, že je obecný, že jsou obecní zásady. Když to vztáhnu, ptal jsi se na léto, ale já k tomu trošku přidám zimu, maličko se toho dotknu, protože pochopitelně mnoho lidí v současnosti nemá s těma horama zkušenost, nejezdí se na ty povinný výcviky, nejezdí do hor a najednou kamarádi třeba je zavolají a hele, pojedeme na hory. Jo, dobrý, ale já jsem v životě nestál na lyžích, je zima a já se chci jít projít na Lapskou louku nebo někam. V tu chvíli by se asi měli stavit v nějaký půjčovní outdoorového vybavení, kterých tady je určitě dost. A měli by si sebou vzít na tu zimu třeba nesmeky, měli by si vzít sněžnice, protože si asi nedokážou uvědomit, že ten terén se tam mění velice, velice rychle a že tohle jsou věci, které by měly být sebou. Mluvím o tom zásadě, jakoby v tom plánování té túry, ať už je to letní nebo zimní, protože když pojedu do Alp v létě a vím, že tam půjdu přes nějaké ledovec, no tak si to vybavení vemu zase sebou stejně. Čili vždycky zjistit ty místní podmínky, ať už co se týče terénu, ať už co se týče počasí. Já asi jako tohle si myslím, že to naplánování to je důležitý, že to je prostě alfa omega. To je alfa omega. Preventuje to prostě nějaký jako malér. A určitě udělám propagaci jedné věci strašně moc a to je, už jsem o ní mluvil mnohokrát a myslím si, že to je skvělá věc a to je ta aplikace záchranka. Protože dneska v té aplikaci máš strašnou spoustu nejenom v situaci, kdy se dostaneš do nějaký nehody a máš tam i spoustu informací o poskytování té první pomoci a o spoustě dalších věcí. A ta aplikace záchranka, nevím, jestli to všichni vědí, ale myslím si, že by ji měl mít nainstalovanou každý, ať je v místě nebo ať je v horách. Protože to je věc, která
funguje naprosto skvěle. Ty, když budeš v blbý situaci někde na horách a zavoláš 155, tak se nemusíš dovolat. Protože ve chvíli, kdy budeš na cizím signálu, tak to 155 nefunguje. Potřebuješ zdravotnickou pomoc, vytočíš 112. Když budeš na polském signálu, tak Jacek na druhé straně ti odpoví polsky a budete se nějak dogadat. Ale to není ono. Můžeš zavolat na Horskou, jasně, 1210, vytočíš plus 420, 1210, dovoláš se k nám s dispečerem, dáme to dohromady. A nebo vemeš tu aplikaci záchranka, zmáčkneš to tlačítko, teprve ti to vytočí to číslo, protože pod tím jsou schovaný nějaký další čísla, aby si se dovolal i z míst, kde není jakoby ten správný signál. A za druhý to pošle SMS-ku, ve který jsou tvoje základní údaje, který tam zadáváš. Dá se tam i napsat nějaký status jakoby lékařský, to znamená, že tam, když jsi diabetik nebo něco se tam takového dá zadat. Je tam tvoje jméno, telefonní číslo a nám se objeví stav baterie tvýho telefonu a objeví se nám tvoje poloha. Může se stát, že ta poloha není třeba dobře definovaná v daný okamžik, ale tak ti řekne dobrý, pošlu to ještě jednou. A nám už to vytváří výzvu jednak na zdravotnické záchranné službě a jednak, když je to v horském terénu, tak na Horsku nám ta výzva přijde přímo do telefonu. Takže i když třeba to není přímo pro nás, ale my už se můžeme připravit na to, že se může stát, že nás ta zdravotnická záchranná služba vyzve k výjezdu, nebo v obráceně zavoláme si, hele, to je koleno, my tam zajedeme, řešíme to jenom my, ale teď je ta spolupráce v tom velice úzká. A ta aplikace záchranka hodně pomáhá a myslím si, že by ji měl mít nainstalovaný každý. Můžou to mít děti od 12 let, používat sami. Ale myslím si, že je důležité, aby ty lidi to o tom věděli a uměli použít. Ono to má daleko širší ještě dostup, protože ve chvíli, kdy třeba potřebujeme toho člověka, aby ho konzultovat jeho stav s někým, můžeme udělat, záchranka udělá videohovor sám. Takže vlastně já na tom telefonu ukážu, hele, takhle vypadá křivka tady na našem jednoduchém EKG, který mu řekne jenom, jestli má pravidelný rytmus nebo ne. A už to je prostě do pomoc, nebo mám tady tohle, stalo se mu tohle, může mi nějak pomoct. Takže to je skvělý. Což vlastně užitečný i pro ty lidi, kteří tu první pomoc třeba poskytují, než přijdete vy, že? Protože ty si taky můžou poskytovat. Jasně. A mi přesně můžete navádět, hele, děláš to blbě, třeba masáž sice, jasně. Vydrž, jo, zároveň má nějakou psychickou podporu. Takže tohle to určitě záchranka je super, zároveň tam má člověk automaticky nějaký nastavený. A zase na druhou stranu poprosím lidi, aby neměli pocit, že nějakým způsobem podceňujeme. Ve chvíli, kdy někdo provádí resuscitaci, tak to bude asi vypadat špatně, ale my první, co je, že si toho pacienta znovu zkontroluje. Jako on provádí resuscitaci, super, ale mezi tím se mohl stav toho pacienta změnit, mezi tím mohl začít dejchat, nebo cokoliv se mohlo stát. On mačká ten hrudník, on je hlubokým bezvědomí, jako jasně, ale my si prostě přijedeme a tu resuscitaci si přebereme jakoby od začátku, takže zkontrolujeme dýchání, zkontrolujeme stav vědomí a jedeme v tom našem režimu. A zrovna největší legrace je vždycky, když se zůstává taková ta klasika v těch lidech. Když někde leží mimo sjezdovku, tam přijedeš a vždycky v tom davu se najde někdo, kdo řekne, nehybejte s ním, něco mu uděláte z páteří. Říkám, okay. Tak já ho nechám udusit. A co ta páteř? Páteř nevadí. Prvotní, prioritní je v tuhle chvíli dostat do takové polohy, ano, šetrně, ale dostat do takové polohy, aby fungovaly základní životní funkce, protože tam může se stát jenom to, že ten člověk je bezvědomý, protože si opravdu utisknu, nedejchá, tak kloní hlavou, rozdejchá se, všechno funguje. Takže vždycky je to nějaký komunikaci na místě a o ty práce, kterou tam člověk provádí. Já myslím, že to je vlastně často problém té první pomoci u těch amatérů, jako jsme my, že vlastně to je strach, že ještě více to první pomocí ublíží v podstatě. A myslím, že často, jako, pokud mám záchranku, dokážu se někam dovolat, to nikdo mi naviguje, tak vlastně jsem trošku jako víc v pohodě. A v okamžiku, kdy se třeba dostanu někam, kde není signál, nejsem schopný vlastně jako se s někým spojit, tak si myslím, že často ten člověk nevyhodnocuje tu prioritu, že vlastně nejdůležitější, aby ten člověk žil. Jako má strach, já s ním pohonu, tady mu něco jako ublížím, zlomím mu žebra, když mu budu dávat masáž, srdce, toto. Vlastně z toho strachu třeba tu první pomoc ani jako nezačne poskytovat. Takže možná jako se taky vlastně trošku nebát. No je to trošku i davová psychoza, když tam stojí 10 lidí a z nich to 5 bude umět, tak
ve většině případů je to tak, že jeden čeká, kdy někdo jakoby začne, že to přijmutí jakoby ty osobní zodpovědnosti tam je. A to je právě ta věc, která se i cvičí, protože horská služba nejsou jenom, jsme se bavili trošku o proficích, to je strašná spousta kluků dobrovolných. Prostě naprosto unikátní záležitost dneska. Uvědom si, že existuje 350 lidí v České republice, kteří něco dělají zadarmo. Kteří zadarmo odvedou 160-200 hodin za rok. Odvedou vlastně v rámci horské služby. Takže ještě navíc rádi s úsměvem a musí se k tomu vzdělávat a musí k tomu projít nějakým tím cyklem, protože vlastně ten systém ty horský je postavený na tom, že je postavený na dobrovolnictví, že ty když vstupuješ do horské služby, tak nejseš jako zaměstnanec. Jsi tam jako dobrovolník. Ty se dostaneš jako čekatel, který se rozhlídne za rok, za 2, za 3 podle toho, jak jsi schopný, tak všechny ty věci, který umíš, tak si můžeš prověřit na základní škole horské služby, kde to začíná nějakou fyzickou přípravu, kde to začíná, nebo nějakou kontrolu tvojí fyzické kondice, která je 10-kilometrový běh za 55 minut v horském terénu, není to úplně zadarmo, musíš na to vytrénovat. A pak jsou to všechny ty věci, jako je zdravověda, přežití v přírodě v podstatě, protože orientace, meteorologie, všechno. Staneš se, uděláš tu letní školu, pak uděláš to samý v zimě, včetně záchrany v zimním terénu a zimního lezení. A jsi dobrovolným členem. A jsi dobrovolným členem, který můžeš být až do 60, dneska 5, abych neřekl nějaké blbost, 63, dřív to bylo do 60, když se odcházelo do důchodu, posune se to. A jsi tím dobrovolným členem a chodíš o těch víkendech a chodíš na ty pátrací akce a jsi vlastně v té skupince těch lidí, toho sdružení občanského, který tam je v tom okrsku, v té dané části těch hor. No a když máš štěstí trošku, tak se dostaneš a chceš to hodně, tak se dostaneš mezi ty profíky, kterých je dneska na Českou republiku 120. 120 lidí dělá horskou službu jako zaměstnání, jako záchranář. Víceméně ekonomický aparát a všechno kolem toho je ve velice úzkém rozpočtu, nebo ve velice úzkém počtu lidí. A ty v podstatě už potom jako pracuješ, ta horská, se to nezdá, nebo ušetříme každoročně mezi 7-10 tisíci úrazy. Takže to je počet výjezdů, který se rozpočítává jak mezi ty profiky, tak mezi ty dobrovolní, který jsou víkendový. A je to fakt neuvěřitelné, já vždycky před těma klukama smekám, protože my děláme zdravotnické vzdělávání v rámci práce, ale oni si ho musí udělat v rámci svého volného času. Mnohokrát jezdí i na kurzy navíc, jako aby se, protože tam je opravdu to obrovský nadšení, za což jim patří velký dík a úcta. Dělají to z lásky k horám, dělají to z lásky k tomu, že tam jsou, že tam žijou, že to prostě funguje. Bohužel jsou pochopitelně místa, které se osídlují, hlavně po té sametové revoluci, kterou víme, tak jsou místa, které se osídlují, kde to je trošku problematický získat členy v tom daném místě, ať už jsou to kluci na Šumavě, mají tam trošku problém, protože těch místních tam není tolik. Ale pořád se najdou lidi, kteří to chtějí dělat a mladí lidi, kteří jsou do toho zapálení a dělají to. Zeptám se k tomu, je to vlastně jako podmínka, že člověk je k tomu místu nějak jako místně příslušný, že tam... Jo, vždycky jsme to tak měli jako podmínku, dneska se z toho trošičku ulevuje, ale já se pamatuju, že když jsem k té horský v tom 93. ve Špindlu přišel, tak vlastně byl okrsek Špindla, okrsek Vrchlabí a téměř neexistovalo, aby někdo z Vrchlabí byl v okrsku ve Špindlu. Dneska je to tak, že spousta lidí, většina lidí se přestěhovala směrem do toho Vrchlabí, takže i členové okrsku Špindl jsou vrchlabáci a vyberou si, jestli teda budou do okrsku na Stráž, na Béňu nebo to, ale berou se nějaký takový ty aglomerační kritéria, kdy máš možnost jako šáhnout si do nějakého nejbližšího města, tam ty lidi jsou. Protože na těch horách ty hory se vylidňují jako trvaléma obyvateli. Když měl Špindl před sametovou revolucí 3,5 tisíce lidí, dneska jsme rádi, že nás tam je tisícovka. A takže potom v té struktuře ti vychází, já nevím, 300 důchodců, 300 dětí, 300 lidí, kteří jsou schopní v té době to dělat a ne všichni to chtějí dělat. Trošku směrem zpátky to bezpečnosti. Což samozřejmě jako souvisí, ale jenom ať teda
se k tomu vrátíme, tak v podstatě jsme si doma zjistili počasí, vzali jsme si správný které si nebudeme nějak sáhnout rozebírat, protože to je hrozně individuální na v podstatě jakoukoliv situaci počasí a tak dále. Takže asi třeba, že to počasí si nezjišťuju teda týden dopředu, ale zjišťuju si ho v podstatě když jako vydávím. V zimě to sleduju třeba dopředu, pokud by bylo. Jo. Ale není to tak, jako tuhle před 2 lety pán ode mě obdržel jako v podstatě jako slovní přestřelku, protože mi někde kolem 5. hodiny ráno v lednu volal, jestli může jít v únoru na snížku. Jako. Tak jsem jako nezaváhal a říkám, vydržte moment, já nastartuju křišťálovou kouli. On mi povídá, vy si ze mě děláte legraci. A říkám, já, vy jste si začal. Protože to jsou otázky, jakoby, který dostáváme. Jako. Občas se nás někdo zeptá, jestli může jít sáňkovat na snížku třeba. Je strašně těžký někomu říct, ne, nemůžeš jít na tu túru. Jo, protože je člověk, který je vybavený, který je zvyklý, který má tu fyzickou kondici, má tu znalost toho, jak se věci používají, a může jít opravdu v době, kdyby někdo jiný ani nevystrčil nos a on si to užije. A zase máš člověka, který za hezkýho dne je schopný vlastně ti někde skolabovat, protože nemá tu fyzickou kondici. Nebo na něj začne působit jakoby stres a dostane se do situace, kdy není schopný toho postupit. Takže tohle, kromě toho vybavení, jak si říkal, tak tohle je strašně důležité zhodnotit své schopnosti. Jako rozhodně se nestane to, že bychom někoho někde nechali bez pomoci. To v žádném případě nepřipadá v úvahu. Vždycky, když ten člověk potřebuje pomoc a když nám volá, tak z 90% je to, 99% je to opravdu, že tu pomoc potřebuje. A nemusí to být pomoc jako vyloženě fyzická někde, ale může se opravdu dostat do takové situace i psychicky sám sebe, že prostě není schopný toho postupovat. Nebo si zlomí nehy. Já točím zlomený. Jo. Ale víš, tam jsou ještě pak existují takové jakoby dramatičtější věci, které toho člověka jsou schopni ohrožovat na životě a ty lidi si to vůbec neuvědomují. Jako. Že volání, jsem to možná už i někde vyprávěl, ale volání, že má slečna mladá dívka, že má alergickou reakci na ořechy. Jasný? Takže první otázka, kde to je a tak dále a tak dále. No a pak říkám, dobře, a jak se jí to teda přihodilo, když je alergická na ořechy, no ona snědla ořechový dort. Já říkám, počkejte, a proč snědla ořechový dort? No, protože ho chtěla. Jo? Takže vlastně, kde je ta hranice té inteligence posunutá, to pak jako, a to může být opravdu život ohrožující stav, že? A to je přesně to, že i tohleto by ty lidi měli zhodnotit, že vlastně snažit se nedělat takovýhle kraviny v horském terénu, o to tím spíš, jo, protože jestliže někdo má, já nevím, alergii na chlad, což může být, no, tak by asi neměl jít vyložený nějakým mrazením dní na horskou túru, protože to není schopný úplně přeprat. Nebo pokud je někdo alergický na vosy, no, tak by si měl k tomu přizpůsobit a měl by si vzít ty léky sebou a ne vsázet na to, že ono se nic nestane, protože třeba v současnosti těch alergických reakcí a těchto věcí nás jako docela to roste. Každoročně jsme to měli, ale teď bych řekl, že je to hodně, jestli i ten hmyz, jestli je jedovatější, nebo prostě těžko říct, jestli má v sobě nějaký insekticidy, nevím, ale prostě je to tam. Zrovna tak se setkáváme, jak lidi chodí po horách s nějakýma uštknutíma zmyjí a takovýhlema věcma. Tam poprosím všechny, prosím vás, jenom nevysávat. Měli jsme tam, ano, klasicky, měli jsme tam paní, která byla neskutečně obětava. Pána uštkla zmije, paní nenapadlo nic jiného, než ten jed vysát. Takže pán byl v pořádku a paní jsme odvezli do špitálu s alergickou reakcí, protože pochopíte, přes ty sliznice se to vstřebalo jako daleko rychlejší. Jo, takže to jsou takový ty věci, které se můžou stát v první okamžik, strach od toho svého příbuzného, tak, ale vždycky je potřeba zachovat chladnou hlavu a máme čas na to řešit. Tam vlastně asi u těch kousnutí toho zmínit jde hlavně o to, ať se ten člověk moc nehýbá, ať se nerozpůjde. Jasně, tak u všech těch alergických reakcí jsou základní věci. Chladit to místo postižený
a zachovat nějakou fixaci, kdy vlastně se nerozproudí ta krev. Možná další takový oblíbený filmový postup je zaškrtit. Ano, zaškrtit to, kdo to chce zaškrtit. Není to úplně dobrý, protože v podstatě se tam ten jed stejně jako koncentruje nějakým způsobem. A to by řekl někdo z herpetologu, já tomu moc až tak nerozumím, ale spíš jako, že ten jed zmíjí snad není až tak úplně rizikový pro člověka. Pochopitelně může být situace, že máš špatný srdíčka a tak dále, ale spíš je tam rizikový to, že by na to mohla vzniknout nějaká ta alergická reakce. Protože to obecně nějakýma složkama snad obdobný, jako je vosí nebo něco takového. Kdo je alergický na vosí, včelí, bodnutí, může být alergický víc i na tu zmiji. Takže tam jsou takovéhle věci, které do toho vstupují. Ale obecní zásady. A asi si myslím, že k té bezpečnosti platí i to, že by ty lidi měli mít takový ty obecní povědomí o poskytování první pomoci, což by bylo strašně super. Já doufám, že se do školy vrátí třeba, já nevím, branná výchova s nějakýma hodinama zdravovědy pro ty děcka, protože je to hrozně důležitý. S tím lékární škola taky vidí, co s ní. Jo. Ano, a mít ji vybavenou a zkontrolovanou a vědět, že prostě co kam můžu použít, jo. Tam své léky. Asi taky, aby ostatní věděli, co vlastně mám případně za problémy, že jak tam nemám epileptický záchvat, do ní koukají. Jo, je docela fajn, a to vždycky říkám, když dělám třeba přednášky první pomoci pro lyžařské instruktory nebo něco, mluvte ze skupinou, jestli tam máte někoho, kdo je alergik, kdo má nějakou epilepsii nebo kdo je cukrovkář, těch lidí přibývá. A vlastně ty, když o tom víš a už tušíš a už vidíš, že nějaký příznaky tam jsou, tak můžeš spoustu věcí jakoby vyřešit ještě než nastanou, anebo tím zmírnit ten průběh, který z toho bude. Dobře, takže jsme připravení, máme lékárničku, víme, co s ní, jsme vybavení, vyrazili jsme na hory. Na co si dávat, kromě teda zmí, v tom samotném terénu pozor. Tak vlastně měla probíhat ta túra tak, abych minimalizoval to riziko, že pro mě budete muset někam přijít. Určitě si dávat pozor v podstatě na to, jak se vyvíjí ta situace v průběhu toho dne, jak se vyvíjí i tvůj fyzický stav, že? Protože hlídat si nějaký trošku pitný režim, hlídat si nějaké jídlo, hlídat si hlavně taky ten vývoj toho počasí pořád i v rámci té túry, protože ty bouřkový mraky se udělají na horách nepoměrně rychlejší, než jsme zvyklí v rovině. To většinou jde v nějaké frontě z čistého nebe a potom ten problém může opravdu nastat. Já nevím, jestli jste to letos zaznamenali, já myslím, že to bylo zrovna v Beskydech, v Javorníkách nebo někde tam, tak vlastně přišly velice rychlé bouřky, 2 lidi zavalení stromem, prostě protože jasně, chce se schovat před deštěm, blablabla a nepřemýšlí v ten daný okamžik, že nejenom, že může do toho stromu uhodit blesk, ale může taky se stát to, že ten silný vítr, který ta hůlava, která přijde, ten strom zlomí a zavalí ho toho. Takže i tohle to je potřeba jako přemýšlet a znát nějaký takovýhle obecní zásady při tom pohybu v tom terénu, jak řešit i tyhle ty situace. A hodně důležitý je mít to naplánovaný, když jdeš s nějakou partou podle toho jakoby nejslabšího člena. Vždycky brát v potaz to, že máš tam někoho, kdo nemá takovou fyzickou kondici, takže buď to, když ho chci táhnout někam jako na nějakou větší túru, no tak mu ulevím s vybavením, aby byl schopný to vmáknout. No a nebo když to nejde, tak se prostě podřídit jeho tempu a jít pomalejš a užít si to zase jinak. Důležitý si myslím, že jako říká se vždycky chodit ve 3. Jako ve 2 super, ve 2 dobrý, ale ve 3 super, protože i když se něco stane, tak nemusí tam být signál, nemusí tam být to, tak jeden člověk zůstane s tím poraněným, druhý se o to postará nějakým způsobem. Jo. To je asi spíš hodně do míst, které nejsou turisticky tak navštěvovaný. Když jdeš po Krkonoších, tak jako ta frekvence těch turistů, když půjdeš na Sněžku, tak možná spíš tam je ten 3. kvůli tomu, aby bránil těm ostatním, aby tě neušlapali, jo, dneska. Ale pokud budou do těch odlehlých částí, speciálně nějaký Slovensko nebo nějakou Malou Fatru nebo něco takového, určitě je dobrý chodit ve 3, mít to dobře naplánovaný a pořád nejdůležitější, co je tvůj fyzický stav, ne tvoje fyzická kondice dlouhodobá, ale tvůj fyzický stav okamžitý, protože
se ti může z nějakého důvodu, máš výrazu, může se ti dělat blbě a nemusíš to chtít jako vždycky urvat za každou cenu. Z toho vzniká taky spousta věcí, ty lidi prostě jakoby nedocenějí tu danou situaci. Já jsem sportovec, já lítám všude a to, no jo, ale dneska na tebe asi lezla viroza nebo něco a tadyhle si skolaboval. Hodně lidí podceňuje sluníčko na horách. Jo, ta ochrana, ať už jsou to UV faktory, ať už je to nějaký krytí hlavy a takovéhle věci, je strašně důležitý, protože tam to slunce má daleko větší jakoby sílu. To UV záření je tam silnější, je tam menší filtr toho oproti údolím a ty lidi mnohokrát, ještě navíc je to podpořený tím, že tam pofukuje příjemný vánek. A vidíš to pak jako ráno vyráží a odpoledne vidíš ty růžový, jako ty sundavací hlavy, jako. Ne, to už je dramatický moc, ale jo, hodně těch lidí tohleto podcení. Tam je to důležitý v létě. A ono je to důležitý i v zimě. V zimě ještě věc, kterou čas od času lidi podceňují, brejle. Dobrý sluneční brejle, protože když jdeš potom po těch pláních a je silný sluníčko, tak ten sníh opravdu do těch očí tím může udělat nějaký minimálně zánět spojivek nebo něco takového. V podstatě zimy ty dříva jsou kolikrát důležitý. Jo. V tom létě tam je zeleno, to zase tolik neudělá, ale ten sníh, jako to světlo z toho je opravdu ostrý. Dobře, a teď když třeba se něco pokazí, to znamená, řekněme, že se stoupím někde z trasy a ztratím se, že ještě není výhůř, tak v podstatě takovou chvíli, kdy mi nehrozí žádné jako zdravotní nebezpečí, jako přímé, tak mám volat horskou, nemám používat záchranku asi primárně. Je lepší, my jsme před lety jsme zřídili linku plus 420 12 10, což je v podstatě číslo na horskou službu v celé České republice. Ale je to udělané tak, že když jsi na Šumavě, dovoláš se dispečerovi na Šumavě, když jsi v Krkonoších, dovoláš se dispečerovi v Krkonoších. A s ním probrat tu danou situaci, my si třeba můžeme použít zrovna tak z toho portálu záchranka, to, že aniž bychom aktualizovali, nebo aniž by si musel posílat výzvu, tak my si zapneme jakoby na dálku tvoji polohu, pošleme ti SMS-ku, ty to potvrdíš a vlastně vidíme tvůj pohyb. Mnohokrát není důležitý ani to, kde seš, ale jakým směrem jakoby se pohybuješ, nebo tě nanavigovat na ten správný směr. Jo. Že jsem zažil pána, který vyrážel z Vrbatovy boudy, teda od Mohyly k Vrbatový boudě, to je 100 metrů. Když je špatná viditelnost, v té době tam ještě nebyly daný tyče, ale teď už tam jsou, ale nebyly tam daný a on vyrazil a říká, víte, já jdu k Vrbatce, ale já už jdu 4 hodiny. To je to 100 metrů. Říkám, hele, něco je blbě. Kde jste, jak jste na tom? No tady, já říkám, dobrý, tak běžte proti kopci a někam dojdete. To šel proti kopci a došel jakoby zpátky k té Mohyle. A on takhle pořád kroužil kolem ní, jo, v té mlze. Takže pak ona naviguješ a když to není takovýhle jasný orientační bod, no tak vidím, kam ten člověk jde, nebo co je. A to je důležitá pomoc, aby tohleto ty lidi jakoby znali, aby si zavolali a ne, v podstatě jakoby překonali svůj ostych a mnohokrát je lepší zavolat dřív, než prostě bejt za hrdinu a pak někde čekat do 8 do večera a pak volávat, hele, já už nevím vůbec, co dál. Jo. Ale ta další záchrana potom je asi mnohem složitější. Jasně, že je to složitější. Kromě toho, že vlastně volám, když mám problém, tak jaké informace jste mi třeba schopni poskytnout třeba než vlastně jako vyrazit? Nebo je to spíš jsou to otázky třeba, které bych měl směřovat, dejme tomu na zprávu Krnapuc, na místě, Já si myslím, že dneska tyhle základní informace v podstatě můžeš načerpat víceméně kdekoliv. Jo, jako jasně, když někdo zavolá, zeptá se na meteorologickou situaci v daném okamžiku, když to není ve 4 ráno, že chce jet lyžovat jako do Šbindlu, to taky častý otázky. A jako v 4:30, jako, no a jak je u vás? Já říkám, no tma. No ale já tam chci jet lyžovat, tak přijďte, nebo nejezděte, to záleží na vás. Takže já vím, že trošičku se nám asi rozhrašila ta meteorologická situace, že se úplně nedá spolehnout dneska na ty předpovědi, což cítíme všichni, ale pořád je to situace, která je řešitelná jinde, protože my nejsme specializovaní na meteorologii. A když mi zavoláš v poledne, tak ti řeknu, jo, teď tady je 1,5 hodiny jasno,
krásný, ale ráno v 6 hodin nebo v 5 fakt v zimě nevidím. Když si nadsej čísla Anu Záhradnickou a tak dále. Jasně, to bude mít Alenka velkou radost. Ale poskytnout informace, nebráníme se tomu poskytnout informace speciálně, co se týče třeba lavinové situace, co se týče pohybu v nějakém terénu, protože ono, i když jdeš po tyčovaných cestách, tak mnohokrát cesta tadyhle, koňská cesta nahoru k Luční boudě, nebo i cesta na Vrbatku může být velice náročná, takže klidně, ať ty lidi se zavolají, řekneme jim, jo, je to urolbovaný, není to urolbovaný, speciálně na běžkách. Většinou jsou to i dotazy na to množství sněhu v takových těch okrajových částech země, z jara, nebo potom z podzima, jestli už je sníh nebo není sníh. To je jasný, i když dneska na druhou stranu skoro lepší informaci mnohokrát seženeš z webkamery, protože v ten daný okamžik já jsem tam třeba 2 dny sloužím na baráku a nebyl jsem tam aktuálně, nejsem schopný jít. Takže těch informačních kanálů, které jsou kolem toho, je spousta. Informační kanál, co se týče horské služby, tak asi všichni používají buď to naše stránky webové nebo Facebook, kde se spíš snažíme jakoby informovat o tom, co se děje, jakým způsobem se třeba připravujeme a takové ty zajímavosti ze života těch záchranářů, jako co se dělá. Ale ono je to totiž největší problém je, že spousta lidí nechce přijmout osobní zodpovědnost za své chování. Takže ty dotazy jsou a můžu tam jít? A moje odpověď je taková, že no můžeš, ale neřeknu ti nemůžeš nebo můžeš, protože já nevím, co máš v tom baťu, nevím, jak jsi fyzicky zdatný, tyhle ty věci nevím a ano, ta cesta je otevřená. To je v podstatě mnohokrát jediná odpověď, kterou můžeme, protože já nechci brát jakoby odpovědnost za chování toho člověka, který to, a lidi tohle to požadují, poměrně dost často. Takže tam můžeme jako jet. Říkám, no, je to zavřený tam. Aha. Tak jo, tak díky. Tak jako, a to jsou takové otázky, které jsou velice časté. V tom létě asi jediný, co jako preditigení vlastně dostatek vody určitě a být připravený na rychlé změny počasí v horách. Jo. To znamená jako nevyrazit v krytasi a tričku a to je všechno a mít třeba nějakou doplňkovou běhová kabinka. Paradoxně pod chladice člověk může krásně i v létě. Jo. To je, jako jsou situace, kdy... Já dokonce jde v Krkonoši, pokud si pamatuju, tak právě někdo v létě umrzne. Hele, nevím, jestli u nás umrznul, ale vím určitě případ závodu tadyhle v Německu, někde na Zugspitzi nebo kam se běhá běžecký závod a v rámci toho závodu tam měl, já nevím, jestli 3 nebo 4 úmrtí jako v jeden den, protože se tak rychle změnilo počasí, že ty lidi tam zemřeli v důsledku teda velkého chladu a vyčerpání. Ale může se to stát velice jednoduše. A může se to stát i v bytě mnohokrát, když přijedeme k nějakému staršímu spoluobčanovi, který si třeba zlomil krček a zůstal ležet sám několik hodin v předsíni nebo tak základní věc, kterou nás školí záchranka, na kterou se myslí dneska, že ten člověk může být podchlazený. Tam prostě došlo k té ztrátě tělesného tepla tak významný, že by mu mohlo ublížit, kdyby jsme se k němu nechovali jako podchlazený. Takže to jsou zajímavosti. Takže i se na to, že Bati se dá velice snadno prochladit. Jo, pak jsme přijeli jako k pánovi, kterýho jsme hledali od noci, ten se sebral někde na hotelu a ráno jako nedohledali jsme ho nějak a ráno nám volají turisti a pán měl asi 32 stupňů nebo 31 stupňů, protože od 4 od rána seděl a měl ucouraný nohy už, tak si dal si nohy do potoka a usnul v podstatě. Takže takovéhle věci jsou tam taky jako poměrně zásadní. Jo. To nevymyslíš prostě. Ne. To musíš zažít. To musíš zažít. Tak si přesujeme do zimy, která se nám blíží. Takže v podstatě asi zimě je jasný, že potřebuje trošku jiné vybavení, to znamená, co se týká oblečení, tak určitě my se na teplo i v případě, že třeba běžkujeme a budeme se celou dobu hýbat, tak mít záloze nějakou teplou vrstvu, abychom se mohli záchránit, když se zastavíme, nebo se nám něco stane.
Že myslím, že to je jako prvek, na který lidi často nemyslí, že si může něco stát. Přesně tak, ne? Když jdu běhat, tak si můžu někde zrakvit nohu a můžu potom velice snadno podchladnout. Takže na to myslet. Co bychom si kromě, teda už jsme zmínili smeky, zmínili jsme sněžnice, abychom prostě nikde neuklouzli. Asi je potřeba říct, že na obojí je dobrý mít taky boty. Jasně, tak dneska je hrozný množství kvalitní obuvy, kterou si ten člověk může speciálně do té zimy vybavit, ale tam je hrozně těžko doporučovat, každému sedí něco jiného. Jo, ale... No, není to úplně optimální, nebo takový ty číny, takový ty lehoučky, jako ty skoro baletní boty. Ale já si myslím, že tam bychom neměli zapomínat na to mít sebou ještě nějaké náhradní rukavice, náhradní čepici klidně, náhradní ponožky, protože to je taková ta věc, která, když máš, prostě to stojí za prd. A zase jsme pořád se motáme kolem toho správného plánování. V zimě je to hodně o té fyzické kondici, protože ty podmínky povětrnostní ti ubírají energii jednak. Druhák je to i o tom, že vlastně v rámci toho fyzického výkonu to, co ujdeš, kilometr, který ujdeš v létě po souvislém terénu, tak v zimě ho půjdeš opravdu jako v nějakém prašanu, že se budeš bořit, takže ti to ubere taky spoustu času. Takže i to plánování s ohledem na tohleto, s ohledem na nějaké zastávky, na nějaké občerstvení, dostatek jídla, dostatek pití, přeci jenom i ty Krkonoše jsou hory, kde jsou dá se říct občerstvovny, ty horský boudy tam jsou, takže plánovat si to trošku od hospody k hospodě maličko, když to řeknu v uvozovkách, ale pokud jdu někam do terénu, do volného, určitě bych měl mít sebou nějaký ježďárák nebo něco prostě, z čeho si můžu udělat nějaký úkryt v chvíli, kdy se to počasí dramaticky změní a speciálně přemýšlet nad tím, jestli když jdu na horskou túru s dětma, tak tam je to prostě opravdu jako o tom, že ty děti tu termoregulaci mají daleko horší než dospělé a dostatečně se vybavit i tím směrem a pro ty děti mít dostatek výbavy, aby jsme je nevystavili nějakým prochlazení. Možná jako zvážili si to, co jsme s dětma v pohodě, asi už v létě, jestli jako jsme... No jasně. To je přesně další věc. Ale zaplať pámu, když berou děti do hor, protože říkám, že ta generace dneska jsou, nechci se nikoho dotknout, ale 30-tníci, 35-tníci neměli třeba moc možností nebo zájmu na ty hory jezdit a fakt se setkáváme čím dál tím častěji s tím, že ty lidi volají, že budou pěšky v zimě. Je to trošku, někdy se tvářím až překvapeně, protože mě to napadne, že by někdo chtěl jít pěšky, že říkám, jdete na ski Alpy. Ne, pěšky. Aha, tak jinak. A musíš to přizpůsobit vlastně. Martin, co v zimě jsi už ski alpinista? Tak když půjdeš v zimě, tak si sebou vem tu lavinovku, jako tu výbavu si vem. To je jasný, no. Lopata, sonda, pips minimálně a když by si chtěl někde se toulat, tak si absolvuj nějaký kurz. Podceňujou tohle taky lidi, že si řeknou, že jsou to jenom Krkonoše, tak tu jako lavinovku výbavu nepotřebuju, když se by se mohlo stát. Jako děje se tohle? Nebo... Ale času se to děje, ale spíš tam ty lidi chodí dobře vybavený, někteří si nosí airbag a takovýhle. Ono v podstatě jako je to, měla by to být jakoby nouzová výbava pro tebe, protože ty by si se do těch svahů neměl dostat. Nebudem si nalhávat, že jsou lidi, kteří se tam jdou svíst. Knapu se to pochopitelně nelíbí, protože kdyby tam bylo tolik lidí, jako chodí na sněžku, tak je to špatně, že jo. Ale jdou se svíst, takže ty většinou to vybavení mají jako a priori všechno v pořádku a přichystaný. Pak se ale může bohužel stát to, že se jako turista dostaneš do toho, že jdeš někde traverzem na luční boudu, jako když jdeš od Vírovky a sejdeš do volného terénu, kde se dostaneš do toho lavinového terénu. Měl bys tohleto mít, no. Měl bys si znát tu problematiku, měl bys si znát tu situaci, která tam může nastat. Já si k těm lavinám zeptám, asi to nebudeme úplně zbírat podrobně, že to už jsme pak lidi, kteří buď to tam zajdou mobilem, anebo v podstatě už tam lezou a měli by vědět v podstatě, co se té laviny děje, jakým způsobem dosáhli, měli by zase nějaký kurz vybavení a tak dále. Já trošku vynecháme.
ale v podstatě jenom ať si člověk dokáže vůbec jako představit, že zaprvé, jako kde vlastně ta lavina může vzniknout. A jestli plivnout, abych zjistil, kde je nahoře. Jo, to je výborný, no. Je ideální filmová rada. Je to naprosto skvělá rada. Má to jeden velký výsledek. Záchranáři tě najdou poplivanýho, že? Ne, kde může vzniknout lavina? Ono je to tak, že ona může vzniknout na strašný spoustě míst, který asi ani by si nepovažoval za lavinový svaj. Že, jestli se nepletu, abych to řekl správně, tak v Krušných horách na Bukovém lese relativně mírnej svah a přímo v lese a spadla tam poměrně velká lavina. A ty laviny padají už na relativně mírných svazích od nějakých 20 stupňů. Ale je to o těch podmínkách vždycky, jaký jsou. Takový základní ukazatel je ve chvíli, kdy je nějaká sněhová pokrývka, je jí dostatek, tak základní ukazatel je jednoduchý. Když je dlouhodobě stejný počasí, jsou dlouhodobě stejné podmínky, tak to riziko pádu lavin roste. Ať už to je tak, že máš sněhovou pokrývku a dlouhodobě ti prší, promočí se, podmáčí se, stěžkne, může se utrhnout, sjet dolů po údolí, základovka třeba po nějaký trávě. Když je dlouhodobý sněžení, pochopitelně je velká vrstva sněhu, kdy ty vazebné energie, které tam jsou, to neudrží a zase ti to může sjet. A paradoxně, i když je dlouhodobě mráz, tak to zase taky může vyvolat jakoby pád laviny v určitém okamžiku, protože se tam udělá vrstvička přemrzlého sněhu, takových pohárků, které jsou obrovsky klouzavý, je to jako libý ložiska. Takže tohle je jeden z takových těch úplně jakoby nejzákladnějších nebo nejjednodušších ukazatelů, že pokud vím, že týden bylo -20, no tak ta lavinová situace se změnila a musím si nějakým způsobem dohledat aktuální situaci, to, jak se to chová. To zjistím na vašem webu? Zjistíš to na našem webu, zjistíš to určitě. Když je nějaká aktuální výstraha, tak je to, myslím, v té aplikaci Záchranka, ne? Ano, výstrahy, můžeš si tam nastavit výstrahy, chodí ti tam výstraha o lavinovém stupni a takovýhle věci. To tam taky přijde super, jako v rámci toho plánování a prevence. Určitě. Jako je důležitý, ale i kdyby nic jiného, tak je to důležitý jako informace. Každá informace, kterou máme o tom místě, tak je super. Že? Když pojedeš do Rakouska, můžeš si to najít na jejich lavinových stránkách jejich lavinové prevence. V podstatě myslím si, že to je důležitá součást toho plánu. Jenom ať si dokážeme představit, co se vlastně děje s tím člověkem, když ta lavina se vlastně utrhne a on tam je. Kouloval jsi se někdy? Když tě někdo naštval, tak jsi chtěl trefit co nejtvrdší koulí. Teď si představ, že v podstatě je to něco podobného. Jak jsi udělal? Vzal si tu sněhovou masu, zmáčknu. A v tu chvíli z ní vlastně dostáváš pryč vzduch. Zhutňuješ ten materiál. Kdyby bylo něco takového, co potřebuje vzduch vevnitř, tak to je ten problém, že ho nebude mít. A ještě navíc uděláš to v rukavicích nebo holýma rukama? Holýma, správně. Protože tu vrchní vrstvičku natavíš. Jednak ten sníh trošku té vody absorbuje. A jak je tam tak mrazivá energie, tak to vlastně v podstatě zmrzne a udělá to ten ledový povrch. Tohle to samé se děje v rámci té laviny. Ty laviny se pohybují v zásadě v rychlosti, když se budeme dívat na americké filmy, tak jsou to laviny, které mají rychlosti třeba i kolem 300 km/h. Obrovský fofr. Takže ta energie toho sněhu, který se valí dolů a ničí všechno sebou, tak to je to první, co toho člověka ohrožuje. No a pak nastává taková ta věc, kdy seš teda v Krkonoších a spadneš, utrhne se s tebou lavina. Jednak tě to hrne někam přes nějaký skály a přes takový. A pak dochází k tomu, že v rámci toho zastavování se na tebe natlačí ten sníh. Tím pádem je to ta první fáze, kdy jsme z toho sněhu vymáčkli ten vzduch. No standardně sníh je vlastně jenom trocha vody uprostřed, nebo troška krystalku uprostřed vzduchu. Tady se dostáváš do situace obráceně zhutněná vrstva, která ještě relativně rychle zmrzne, protože jak se to tře o sebe a tak dále, tak když přijdeš na laviniště čerství, tak tam budeš zapadat třeba po kolena a za 5 minut už budeš chodit jenom za 10 minut jenom po povrchu, protože se to celý zpevní, zhutní. Ještě navíc ty k tomu, takže se to na tobě zhutní a teď ty do toho vyzařuješ to teplo. Takže jednak už ten první přísun toho vzduchu není úplně nic extra a teď jak ty vyzařuješ to teplo, tak se kolem tebe udělá ledová kreptička, která se chová trošku tak, jak když měl někdo sádru, tak si to dovede asi představit, když měl sádru na ruce, na noze, takže můžeš hejbat, ale velice málo.
Takže když plivneš, tak ti takhle poteče slinka, ale to je tak to jediný. To je jediný. No se říká, že by měl člověk, jako říkalo se vždycky, plavat, ale víceméně zachovat aktivní pohyb nějaký. V okamžiku, kdy je tou lavinou stržený, na tohle to jsou ideální ty airbagy, takový ten airbag systém, což jsou ty nafukovací vlaky, které vlastně mění tvoji měrnou hustotu. Ty vážíš 100 kg a máš třeba, ne ty, promiň, ale člověk, dejme tomu, váží 100 kg a má nějaký objem. Když nafoukne ty vaky, tak má 100 kg, ale má ten objem daleko větší, čili se budeš chovat trošku víc jako špunt a drží tě to v té horní vrstvě té laviny. Takže tam je ta šance pochopitelně daleko větší, protože se udává, že pokud budeš zasypaný 1 metrem sněhu, v hloubce 1 metru sněhu a najdou tě do 18 minut, 15-18 minut, tak máš 80% šanci na přežití. Pak to strmě klesá dolů a uvědom si, že 15 až 18 minut se nikdo na to laviniště v podstatě nedostane za to. To se dáme dohromady, jako na tom baráku, aby jsme vyrazili. Jo. Čili my tam hodně se dbá na tu lavinovou prevenci i v ohledu na to, že výchova, absolvujte kurzy, umějte takzvanou kamarádskou pomoc, buďte vybavení všichni dobře, ne, že jeden to má něco jiné. Jako já mám lavinovou výbavu, ty si vem lopatu, ty si vem sondu, já si vem pips, jo, to je k ničemu. Všichni musí mít všechno. No a prostě tak, když už jsi tam zasypaný takhle, tak už těch šancí na to něco udělat je málo. Ano, můžeš zkusit se pohybovat, když budeš křičet, nikdo tě neuslyší, ten sníh jakoby dobře izoluje, takže spíše veškerá snaha namířená k tomu nedostat se do té situace, nebo mít dostatečné vybavení a pohybovat se ve 3 lidech v bezpečí, jeden přejíždí přes ten lavinový svah nějakým takovou cestou, která není úplně pomalá, není zase úplně rychlá, ale do bezpečného prostoru. Pak přejede další. Jo. Ve chvíli, kdy se něco stane, tak okamžitě jeden hlásí, druhý vyráží na to laviniště a začíná hledat toho kamaráda a tak dále. Jsou takové docela zajímavosti, že když je ta skupina větší, tak ty v podstatě nikdy nevíš, koho hledáš, když máš ten lavinový pipák, protože nějaká etická komise řekla, že ty lavinový vyhledávače, to je opravdu jenom vysílač a přijímač a nemá svoji identifikaci. A řekli jednoduše, šel by si hledat automaticky svýho příbuzného, ale ten nemusí mít šanci přežít. Prostě kdo je blíž, toho hledáš, tomu poskytuješ pomoc. Jo, tak má to takový jako své specifika. Zajímavosti, asi kluci z Lavinovky by o tom povyprávěli víc, já jenom tak, co od nich pochytám, ale třeba svýho času se zkoušelo, že to vysílá, protože umějí sbírat senzorama jakoby tvoje životní funkce. Taky se od toho upustil. Protože si vem, že bude ten lavinový přístroj, nebudeš mít na těle a bude někde odtažený. Bude těsně vedle tebe, že by tě podle něj dohledali, ale nebude vykazovat životní funkce, takže tě přestanou hledat. Jo, čili tady to je taková jako, když to řeknu příměrem, trošku ruská ruleta, jestli budeš ten, koho najdou, ale je to tak a je docela hodně důležitý mít to vybavení kvalitně a vědět o tom něco. Jo, jasně, uděláme úplně všechno. Budeme mít vybavení, pojedeme tam rychle, budeme mít sebou psa, který pomáhá, bude k dispozici zdravotnická záchranná služba, která může pomoct a tak dále, jako letecká a tak dále, ale pořád. Když si tam v tom terénu dostavíte, tak je tam hodně na zodpovědnosti těch lidí, kteří se tam. Nebo o tom, že asi hodně záleží taky, jak hluboko vlastně. Ano, přesně tak. Jo, my jsme zažili jsme situaci, kdy naši kolegové z Polska byli stržený lavinou. V podstatě v rámci kurzu, kdy oni přijížděli na ten kurz jiným svahem. Strhla lavina, do 5 minut se vědělo, kde jsou, psi to značili, lavinový vyhledávače to značili, všecko. Akorát, že byli pod 5 metrama sněhu. A vykopat těch 5 metrů sněhu, kdy nekopeš vlastně studnu, kopeš obrácenou pyramidu, hromady sněhu. Trvalo 20 lidem asi 45 minut a neměli v podstatě šanci. Čili taky ta masa toho sněhu dokáže dělat. Protože tam jsou prostě tyhle ty. Proto ta lavinová prevence je tak strašně důležitá, proto je tak důležité, aby ty lidi o tom něco věděli, o těch horách a plánovali ty trasy dostatečně dobře. Já myslím, že asi informací máme hodně.
Myslíš ještě něco, co by si chtěl lidem jako říct, ať na tom tak jako myslí, ať si na to dávají pozor. Ať se nenechají vidět, jestli tady na ty hory fakt jezdějí. Je to tam krásný. Je to tam krásný, když budou chtít, je spousta dneska informačních kanálů, jak se dozvědí prostě, jak se chovat, co dělat, co si pořídit. Někde i zábavnou formou udělaný a hlavně se na těch horách potkáváme, protože to za to stojí prostě na těch horách být. Proto tam máme všichni rodiny, proto tam žijeme. Ale je fakt, že třeba jako teď mám cíl sociální sítí, jsou takový dva extrémy, jakože pokud nemáš vybavení za 100 000, tak nemůžeš vylet z domu, anebo v žabkách v zimě do Krkonoše, že to v pohodě. Tak možná jenom lidi si vyhodnotili, nespěchali na to vlastně, co jako chcou dělat, že nejít první věc jako na Matterhorn, ale zvážit ty své schopnosti, dovednosti a tak, ale chodit Jasně, a on je to stejný s tou horskou, tak jak jsme se bavili o tom dobrovolnictví, kdy vlastně se lpí na tom, aby to byli místní lidi, protože to postupně získáváš to vzdělávání. Není to tak, že by někdo z fleku byl Reinhold Messner. Spousta zkušeností. Jo, to je smysl. Tak jo, Martin, jestli ty máš nějakou doplňující otázku? Asi nemám doplňující otázku, to doporučení jsme dostali hezky a pozitivní nakonec, takže... Pozitivní nakonec je důležitý, do čeho do může chodit, tak to je úplně ideální a já myslím, že asi poděkujeme, no. Já taky vám poděkuju za pozvání, bylo to hrozně příjemný tady, díky. Díky moc.